Vítejte u Středobodu. Jsem ráda, že jste tady. Téma obličej, uvolnění. My už jsme si masírovali obličej zvenku a teď si ho zkusíme namasírovat svým jazykem zevnitř. Uděláme tím i další věc, nejenom, že si uvolníme vlastně a namasírujeme teda obličej, ale také si rozhýbeme jazyk. Takže zkuste si jazykem projíždět všude, kde se dostanete. Zkuste objet zuby, uvolnit čelist, až kam to jde, nebo kráň, jak se to řekne, tvář. Vlastně kam až dosáhnete tím jazykem, kde ucítíte nějaké napětí, tak si tam se trvejte déle a zkuste si s tím prostě pohrát. Dovolte si být svým středobodem.